Hrad Vlčtejn je zajímavá zřícenina v obci Vlčtejn, nedaleko Plzně, postavená na buližníkové skále. Jde o zajímavou, velmi pěknou a dochovalou zříceninu, která určitě stojí za návštěvu. Na hrad vyrazíte z obce Vlčtejn, kde zaparkujete poblíž obecního úřadu a odtud je to jen 100 metrů. Predikát z Vlčtejna se poprvé objevuje v roce 1284, kdy byl zmiňován v jeho německé podobě jako Wildenstein a hrad vlastnil Holen z Vlčtejna, který byl přítelem Záviše z Falkensteina. Ovšem dalších bezmála 80 let poté to byla stále jen dřevěná stavba. Až Rožumberkové koncem 14. století přebudovali Vlčtejn na kamenný hrad dnešní podoby. V roce 1421 hrad obsadili pod vedením svojše ze zahrádky husité. Jeho správcem byl jmenován Bohuslav ze Švamberka, který byl hejtmanem Táboritů. Poté se stal roku 1446 sídlem Bedřicha z Donína, který byl stoupencem Poděbradské jednoty. To byla strana českých kališníků, která prosazovala dodržování kompaktát. Právě z tohoto důvodu král Jiří z Poděbrad vybral hrad Vlčtejn jako místo pro schůzku se strakonickou jednotou, aby zde ve dnech 9. a 11. června 1450 uzavřeli mírovou smlouvu, známou také jako Vlčtejnská nebo Vilčtejnská, která vedla ke smíru mezi Poděbradskou a Rožemberskou stranou. Tato dohoda ukončila násilí a stanovila podmínky příměří. Vlčtejn zůstal v majetku Donínu až do začátku 16. století, kdy se stal jeho majitelem Jan z Roupova. Jehož syn Krištof Harant z Polžic, který zde pobýval ještě roku 1611, prodal Vlčtejn nakonec Janu Hradišskému z Hořovic, který na Vlčtejnu již nesídlil. Poté muselo dojít na hradě k požáru nebo jiné pohromě, protože již koncem 17. století se o hradu píše jako o pustém. Přesto roku 1822, kdy hrad vlastnil Josef Mária hrabě Kolovrat, byl hradní palác obnoven, zastřešen a upraven k obývání. Vlčtejn však nebyl dlouho využíván, brzy byl opuštěn a již 20 let na to je opět zmiňován jako pustý. No a jak hrad vypadal? Kolem celého areálu se dochovaly mohutné dvojdílné příkopy a valy. Hlavním objektem jádra na vrcholu skalky byl dvouprostorový plokostropý palác s polygonálním čelem. Zřícenina dolního hradu s hospodářskými budovami a konírnami byla kolem roku 1824 rozebrána na stavbu silnice. Na jejich místě je dnes letní scéna, kde se každoročně koná populární vlčtejnské rokové léto, pořádané o víkendech od června do září. V tuto chvíli je hrad uzavřen, ale nebude to dlouho trvat a bude opět zpřístupněn veřejnosti. A to je všechno. Nezapomeňte like, přihlásit se k odběru a upozornění, ať nepromeškáte příští výlet.
Děkujeme, že jste se dívali.